Poslouchám, milí posluchači, spolu s vámi zprávy a říkám si, že je samozřejmě dobré mít rozhled o tom, co se děje ve světě, ale kdybychom poslouchali jenom zprávy, tak by nám možná na duši úplně nemuselo být dobře, ještě, že to prokládáme třeba tím, že se potkáme s někým milým, třeba nějakým blízkým setkáním s člověkem, který je fajn a něco umí. I od toho jsou blízká setkání o to víc, když se setkáváme tváří v tvář s diváky v Radio Café Vinohradská 12, jako je tomu vždycky ve čtvrtek, jako je tomu i dnes. Minulý čtvrtek jsme si povídali s hercem Láďou Hamplem, mimo jiné i o novém filmu Úsvit, a my krásně navážeme a dozvíme se, vlastně to genderově vyvážíme, dozvíme se ženský názor na tento film herečky, která v něm účinkuje, ale budeme mluvit samozřejmě i o mnohem jiném, což se nabízí, když vám prozradím, že mým hostem je herečka Marta Isová, a říkám si, jak často, herečka, ty konkrétně vstáváš za Úsvitu, kdy se ti to naposled povedlo? Tak dobré dopoledne všem, já jsem ráda, že jsem tady s vámi, a kdyby tě slyšela moje rodina, tak bys opravdu se smála huronským smíchem, protože za Úsvitu já opravdu dlouho nevstávala. A jsou to pro mě muka, párkrát jsem to podnikla, když jsem chtěla vidět východ slunce, ale moc často to v životě opravdu nebylo. Tak to znamená, že netočila moc ranních scén, že možná zrovna její filmografie obsahuje scény, kde nebylo potřeba, aby Marta Isová hrála něco okolo 4., 5. ráno. Ale to třeba ještě ve tvém životě přijde. Je to dost možný, ne, to jsem samozřejmě zažila, ale ty rána podle toho taky vypadají. Takhle je evidentní, že Marta si to nepamatuje, ale odehrála to. Budeme si povídat spolu až do 12. hodiny na Dvojce. Dnes z Radio Café Vinohradská 12 a s herečkou Martou Isovou, jak už jste slyšeli, pokud jste si Dvojku zapli trochu dřív. Samozřejmě slušnost herce představit, jakkoliv Martu určitě dobře znáte. Vy, kteří chodíte do divadla, tak jste ji mohli vidět na prknech, jestli tu neřeknu špatně, Fidlovačky, Zábradlí a hlavně Davidského divadla. A samozřejmě dostaneme se možná i k jiným projektům, anebo ve filmu. Nebudu jmenovat všechno, ale určitě věci, ke kterým si myslím, že se z nějakého důvodu můžeme dostat. To je Dukla 61, Zátupek, Pozadí události v televizi, nebo právě nejnověji jmenovaný Úsvit. Hezké dopoledne, Marto, teď o Fiko. Hezké dopoledne. Já ale začnu trošku jinak, nebo ráda se zapovídávám trošku jinak. On se tak vlastně všichni se musíme na sebe vyladit. To je stejné jako v divadle. I ten posluchač si na nás musí zvyknout a my dvě spolu vlastně najít nějakou tu linku. A já o tom přemýšlela. Vlastně tady každý vyzařuje něco jiného na to povídání, tak nechci s tebou řešit Wikipedii, nebo bys popisovala nějaké mnou vybrané natáčení, nebo tak, jako ráda bych šla dál. A tak si říkám, jaké ty máš ráda rozhovory jako posluchač? Jaký ty bys zapla rozhovor, abys měla pocit, že ti dal smysl? A posloucháš rozhovory lidí? Máš to sama ráda? Mám to moc ráda, poslouchám. A jako posluchač a i jako účastník rozhovoru mám nejradši ty rozhovory, který právě mám pocit, že plynou, že to není připravená série otázek, který spolu vlastně nějakým způsobem nesouvisejí a nejsou provázaný, ale kdy vnímám já, že to je skutečně rozhovor, kdy jeden vychází z druhýho, poslouchají se navzájem a někam to dojde. A my jsme to opravdu nechystali a přesně tuhle odpověď jsem z Marty cítila a čekala, že tak by to být mohlo. Proto můj papírek zeje prázdnotou. Mám tam těch pár filmů, abych je úplně nepopletla, neřekla třeba nějaký jiný, nebo tam mám případně nějakou jako, takovou jako perličku, pokud mám pocit, že by třeba mohla být jako zajímavá nebo vlastně důležitá. Já totiž z té tvorby, kterou jsem si teď procházela, tak jinak, než když jsem tvůj divák. A jsem často tvůj divák. A říkala jsem si, ty máš štěstí, nebo to přitahuješ, anebo obojí dohromady, na to, že máš fakt projekty, které vyžadují vždycky takovou, jako mám pocit, jinou a speciální přípravu od jinut. Že ti to vždycky taky možná samotnou jako jakoby probudí k něčemu dalšímu. Mám správný pocit? Máš správný pocit. A já jsem zjistila, že v životě to, nebo zatím alespoň, díky Bohu, to tak fungovalo, že když si člověk něco přeje, hele, tamhle na mě mává můj chytrý kolega, taky z rozhlasu, Ondřej Cihlář. Ano. Tak všechno posluchačům jsou zvyklí, že jim říkáme, co se děje na Vinohradské 12. Co se děje na Vinohradské, a tady se toho děje hodně. Tak, no vidíš, a teď jsem zapomněla, co jsem vlastně říkala, ale už vím, už jsem zpátky. Že člověk, když si něco přeje a to přání formuluje a pošle ho,
tak se prostě strašně často plní. Ale říká se správně, že se má dobře formulovat. Dobře formulovat. To znamená, ty asi neřekneš, já chci to točit Danu Zátopkovou. Ráda bych se nějak potkala s Baťou. Jako asi takhle to neříká, že to by to bylo jakoby hodně konkrétní vesmír. Takhle to konkrétní většinou nebejvám. Ale to by bylo kouzlo trošku. To tak jo. Jak vypadají ta tvá přání? Ale no, vždycky se snažím formulovat je pozitivně. Vždycky to je to, co bych si přála, ne to, čemu se chci vyhnout. A skutečně vlastně mě totiž na tom herectví odmala, a já mám pocit, že se toho moc nezměnilo od nějakých mých asi 4 nebo 5 let, kdy jsem se rozhodla, že herečkou budu, tak mě vždycky vlastně nejvíc bavilo to, že si člověk zaleze do někoho jiného, že si na chvíli vypůjčíte nějakého člověka, kterým byste se třeba ve svém reálném životě báli být, jo, nebo ani by vás to nenapadlo. Je to vlastně i taková forma terapie určitý, protože já vlastně v těch svých rolích vždycky používám věci, které bych si i třeba přála ve svém životě mít zavřený, jo, nebo nechci o nich moc vědět. Ale tady je člověk beztrestně může táhnout, na světlo použít, a já jsem si vlastně vždycky přála mít co nejširší možnosti, kam se během těch svých výletů podívám. A asi takhle jsem to přání formulovala a zatím se to děje. Děkuju za to. Mluvili jsme o vlastně splněných přáních, touhách, možná jako tvé vlastní touze po pestrosti setkávat se s lidmi projevené tvou profesí. Napadlo mě u toho, jestli, když jsi mluvila o tom, že si můžeš třeba teda troufnout nebo vytáhnout ze sebe něco, co běžně nepoužíváš a tam můžeš, jestli naopak ti nějaká postava vytáhla něco, co ti zůstalo. Chci říct, že tě jako, nemůžu říct úplně razantně změnila, ale že ses třeba něco si zjistila, že si to můžeš dovolit a už to pak taky dělala. Víš co, myslím, že tě jako osmělila se skrze tu postavu. Já myslím, že to funguje takhle, že vlastně jak se člověk ponoří do toho, tak i když já teda musím říct, že nemám problém s tím, že bych třeba nevěděla, kde končí ta hranice mezi skutečným životem a hrou, mám celkem vlastně jako rychle přecházím z jednoho do druhého, tak zároveň si myslím, že ty věci prostě přicházejí a pak s tebou nějakým způsobem zůstávají a ty postavy a nemůžu si teď vzpomenout na něco konkrétního, ale vlastně mám opravdu pocit, že vlastně všechny ty moje výlety a všechny ty moje setkání nějakým způsobem přinesly něco nového mě do života. Ale teda, když si představím teď tu svoji nejnovější roli v tom Úsvitu, to je opravdu strašná čůza. Tak ta doufám, že odejde. Ta doufám se mnou nezůstane. No tak to je zas naopak, myslím, přesně ta barva, kterou člověk možná velmi rád zkusí už proto, že zas může někomu, neříkám konkrétnímu, ale určité třeba jako barvě ve společnosti, která existuje, takové ženy existují, že jí může zrcadlit, jako s chutí a s radostí říct, hele, zhruba takhle vypadá ta holky. No, a je člověk překvapený, jak snadno to leze z něj. A tak ono, já myslím, že ta hranice je tenká, kdyby se člověk dostal do nějaké situace, kdyby si připadal jako ti lidé, tak by takový možná byl, ani by nechtěl. Jo, jako vlastně já jsem úplně fascinovaná tím, co všechno v sobě člověk objevuje, a vlastně to funguje pro mě takhle i v divadle, i na natáčení, každý trochu jinak, jiným způsobem, ale já vlastně nepřestávám zírat na to, co to je za kouzlo, protože sama někdy vůbec nejsem schopná dohlídnout, kam mě to vlastně zavede. Jo, jako tyhle ty nějaký ponory nebo ta hra je zároveň strašně magická, a já vlastně mám opravdu teď poslední dobou si to strašně silně uvědomuju, jak jsem šťastná, že můžu dělat tuhle tu práci, jak mám opravdu velikou vděčnost, protože cítím neskutečnou radost jako z toho, že to dělat můžu, a pořád mě to strašně inspiruje a baví.
Dává ti to třeba i větší možná toleranci? Teď nemyslím třeba k lidem, kteří mají, se i dostanou k Bukovi a tak třeba postižení nebo něco tam je. Vůbec nepochybuju o tvé toleranci a rozhledu. Myslím, že to je vůbec cítit z tebe a ze všeho jako z tvé práce. Ale myslím i k lidem, o kterých říkáš, to je pěkná čůza, prostě rovnou. To není vůbec moje, tahle ta postava. Jestli přece jenom ale po stvárnění si řekneš, jo, vlastně já tu ženskou možná, jo, nebudu se na ně jakoby tolik zlobit, jestli tě to jako posune ve vztahu k takovým lidem. Když člověk hraje nějakou postavu, to znáš, tak vlastně musí projít touhletou cestou, aby pochopil a nějakým způsobem vnitřně jakoby přijal její názory a jednání toho člověka, protože když hraješ někoho, s kým nesouhlasíš a v tom pocitu nesouhlasu zůstaneš, tak to podle mě nefunguje úplně dobře pro nějaké ponoření se do té postavy. Já mám úplně nejradši právě to, když přesně vím, jaký ten člověk je, úplně ho vidím a opravdu si do něj vlezu tak, že bych byla schopná za něj jednat v jakýkoliv situaci. To pak člověk má obrovskou svobodu pro to hraní. A proto si myslím, že je potřeba vlastně vnitřně to nějakým způsobem přijmout. Já tomu vlastně rozumím. Já rozumím tomu, proč je taková čůza. V kinech právě máte možnost vidět film Úsvit. Film je vlastně jako moderní dobovkou, trochu detektivkou. Má to moc hezký scénář a má to velmi dobré obsazení, třeba herečku Martu Visovou v roli. A k tomu se chci dostat, neb jsem tam položila tu otázku, zda tedy si měla nějaký svůj vnitřní teda předobraz, jestli se ti někdo vybavil, jestli to teda lze nějak vyprávět, aniž bychom museli někoho urazit, protože nejsme jako ten předobraz. To a tvoje postava by asi klidně urazila, že? No, myslím, že by se v ní nerad někdo našel, ale mám dobrou zprávu, nikdo konkrétní to není, ale člověk jako za život nazbírá spoustu setkání, ze kterých čerpat může. Ale složila jsem si ji ze všech těch možných setkání a je to, protože ta moje postava je představitelkou takzvaně tradičních hodnot, čili se vztahuje vlastně k věcem, které jsou nějakým způsobem společensky daný, akceptovatelný a takzvaně normální. A já si myslím, že tyhle věci vždycky, jako když se člověk bojí něčeho novýho anebo sám sebe pasuje takovým nějakým strážcem pořádku nebo jako správnosti a normálnosti života, že to vlastně vždycky plyne z nějaký nejistoty, jo? Že když se člověk cítí malej, tak má pocit, že když potom se vlastně jako vztáhne k nějaký takovýhle skupině a ví, jak ty a bude hlásat, že ví, jak ty věci mají být a že takhle jsou správně, že si tím vždycky dodává sám nějakou jistotu do života a vlastně jsem jí tímhletím způsobem tuhletu postavu nějak začala mít ráda nebo jí začala rozumět, protože jsem si říkala, že jí asi třeba v dětství rodiče znejistili nebo prostě, že to vždycky vzniká z těchto nějakých vnitřních pocitů nesebe důvěry. Nebo vlastně možná opravdu jenom hledání jistoty, protože to, co je možná není ideální, ale Bůh ví, co by bylo, kdyby se to změnilo. O což vlastně i té hlavní představitelce možná jde, nebo může se stát, že to, co zjistí, něco změní, nebo nějakým takovým způsobem, ať neprozradíme úplně ten děj. Ale teď mi to totiž vysvětluje to, co si řekla, ten můj věm, který jsem z toho měla jako divák a každý si v tom jako něco nějak to vnímáme. Na mě to i v rámci hlavní postavy, kterou hraje Eliška Křenková, působilo, že si skoro jako personifikace veřejného mínění, že si takové to takzvané veřejné mínění, které taky doma možná i dělá něco nekonvenčního a vlastně dělá možná to samé, co ta hlavní postava, jenom to prostě neřekne nahlas. A je to ten soudce z lidu. Jednoznačně je to soudce a je to závist taky, která vždycky mám pocit, plyne z toho pocitu, že já se cítím menší než někdo druhej a mám pocit, že když na něj trošku naplivu, tak ho vlastně zmenším jeho a zvětším sebe tím, že se vyškrábu kousek vejš po něm. Jo? Takhle vlastně jsem to nějak vnímala a to byl i určitý souboj mezi tou postavou, kterou hraje Eliška Křenková, která je představitelkou nějakého vlastně otevřeného moderního proudu a já jsem tenhle ten
jakoby vyděšený, maloměstský, zamindrákovaný člověk, který by byl rád na jejím místě, protože ona je v té společenské hierarchii výš postavená než já, a tím způsobem, že budu poukazovat na to, že ona je příliš moderní, příliš málo se zabývá konvencemi a tak nějak z mýho pohledu ženy, která stráží veřejný pořádek, prostě překračuje ty hranice, takže vlastně bych jí ráda vyšťouchla z jejího místa. A když tady byl teda minulý týden Láďa Hampl, tak ještě prozradím, že on určitě mluvil o tom, že hraje postavu továrníka, a já jsem si tam jela takovej svůj úplně mini příběh, protože já hraju v Úsvitu manželku stavby vedoucího a tajně doufám, že se stanu paní továrníkovou. Když už jsme tu měli téma těch předobrazů a k postavě ve filmu Úsvit tedy nebyl žádný konkrétní, tak naopak máš za sebou věci, kde jsi měla velmi konkrétní předobraz, ba dokonce třeba živý, se kterým si mohla jít na kafe. Tím směřuji teď tedy k filmu Zátopek. Není to podle mě ještě tak daleko, abychom tudy nemohli jít k těm tvým jakoby nedávným, k tomu balíčku nedávných ještě filmů. Ještě si to pamatuješ. Ještě si to pamatuješ. A můžeme tak letmo, nemusíme tak detailně, můžeme vlastně projít právě tyhle ty různé, třeba co ti to všechno přineslo. No tak to je ten druhý extrém, kdy toho člověka úplně potkáš. A nejen, že si ho nemůžeš složit z 5, 6, 10 lidí nebo celého veřejného mínění, ale musíš vlastně dostát toho, že se půjde podívat. Musím říct, že to bylo velice závazné a že jsem cítila na sobě jako velkou odpovědnost, protože Dana Zátopková pro mě nějakým způsobem, a nejenom pro mě, byla opravdu váženým člověkem v tom nejlepším slova smyslu. A čím víc jsem se s jejím příběhem setkávala, tím ten pocit odpovědnosti rostl a čím víc jsem jí poznávala vlastně skrze nějaký dokumenty nebo knihy, které jsme s Vaškem Neužilem, který hrál Emila, četli, tak tím víc jsem se cítila tím svázaná. Ale musím říct, že když jsme se potom vlastně s Danou setkali, tak se mi trošku ulevilo, protože Dana Zátopková byla opravdu velice živej člověk. Živej ve všech smyslech toho slova. Ona byla neskutečně otevřená, měla obrovské množství energie, byla s ní opravdu velká sranda a byla i poměrně drsná a dalo se s ní vlastně otevřeně mluvit o všem. Ona nám řekla svůj názor, já jsem jí řekla svůj názor a bylo to teda neuvěřitelné, protože vlastně Daně bylo hodně přes 90, když jsme se setkávali, a končilo to takovým mým pocitem, že ačkoliv jsem si jí vážila ještě víc než na začátku, tak jsem zároveň měla pocit, že jsem vlastně získala v životě novou kamarádku. A bylo to tím, že ona měla pořád zájem o věci kolem sebe a vnitřně, i když třeba už jí nesloužily nohy a to tělo nefungovalo tak dobře, jak by si přála, tak si myslím, že ona nikdy vlastně nepřestala se radovat ze života a nepřestávala prožívat každý den intenzivně od rána do večera. A to pro mě bylo a pro můj život další velikou inspirací a to bych byla ráda, kdyby mi z té role trošku zůstalo. Takhle já podle toho, co popisuješ, tak si vůbec nemyslím, že by si v čemkoliv z toho, co jsi říkala, měla jakýkoliv deficit. Možná, že jediným jakoby deficitem mohlo být, že ty si možná do té doby neházela oštěpem. A jak jsem se dívala, ty jsi měla trenéra Báry Špotákový. Ano. Ty jsi šla teda velmi vysoko v té přípravě, když jsme u toho, to jak se na ty role chystáš. Nekladu si malý cíle a těch není možný dosáhnout s malýma. Kolik jsi nejvíc hodila, Marti? Hele, no tak to, co je ve filmu, samozřejmě Dana Zátopková hodila 50 metrů, když se podíváš na tu scénu z olympijských her v Helsinkách, taky hodím 50 metrů. Ale ty jsi autentická a věrohodná herečka, my to dobře víme. Teď opravdu měřila jsi to, kolik zhodila? No sama jsem byla překvapená.
Uměla bys to ještě? Zůstalo ti to? Nebo ty věci, které natrénuješ, použiješ a spolu s textem, jak si odejdou trošku do, neříkám věčných lovišť, ale trochu lovišť? Jo, jo, jsou tam, v lovištích jsou. Já jsem si samozřejmě svatosvatě slibovala, že budu v tréninku pokračovat, ale musím říct, že i Bára Špotáková, sama velká Bára Špotáková mi říkala, že se hrozně těší na to, až už nebude muset házet oštěpem. A tím ses inspirovala? Tím jsem se taky inspirovala, i když teda mě Dana Zátopková pasovala svou čestnou náhradnicí a musela jsem jí slíbit, že budu dál šířit dobré jméno hodu oštěpem, tak já ho ráda šířím, ale právě proto dělám nejvíc tím, že už sama neházím. Ale já myslím, že se nám to hezky otvírá ještě k jednomu tématu, teď potom hodu oštěpem, k tomu, co všechno se herečka Marta Isová třeba musí učit, nebo co herec musí zvládnout pro nějaký profesní úkol. Takže se nám to dostává k filmu, ke kterému já se moc dostat chci, protože se mi v něm moc líbila. A myslím, že byl zase opět barevně odjinut, a to je Buko. Na koni ses musela učit jezdit? Byl to tam ten úkol, nebo to si uměla a úkol byl právě třeba jiný? Já jsem se nemusela učit jezdit, protože ta postava Terezy, kterou jsem hrála, což byla vlastně žena s poruchou autistického spektra, konkrétně Aspergerův syndrom, tak ona v tom filmu vlastně s koněm pracovala ze země. To je opravdu terminus technicus, práce ze země. No, já jsem právě, tam byly momenty, kdy tě vysadějí na koně a tak, to jo, jsem si myslela, tam jsem, jako to jsem byla jela, ale v klidu. To jsem se pohybovala vlastně v takovým v mezích jako svých dovedností jízdy na koni, což znamená krokem, že vás někdo vede, to bylo v pohodě. Ale já jsem i vlastně s tím koněm, který se jmenoval Láďa, a je to kůň scénáristky a režisérky Alice Nellis, který ho ale předtím měl Marian Roden, který ho vlastně i učil všechno to, co Láďa umí, a mají spolu velice blízký vztah, tak mě vlastně Marian vzal do své školy a pracovali jsme spolu na tom, aby aspoň trochu Láďa rozuměl tomu, co po něm chci. A bylo to opravdu pro mě teda neuvěřitelné setkání, protože ty koně mně se vždycky děsně líbily, jo, mě vždycky nějakým způsobem přitahovaly, ale měla jsem k ním velký respekt a je to přece jenom velký zvíře, takže jsem se necítila úplně jistě. No a Marián mě nějakým způsobem uvedl do toho, že ten kůň opravdu velice, velice citlivě vnímá, co se vám děje, co si myslíte, co prožíváte, a jakákoliv faleš tam vůbec nemá místo, protože on to okamžitě odhalí a hned na to reaguje. Takže to bylo pro mě strašně zajímavý období a je to vlastně i důvod, proč ty lidi třeba právě s autismem, který tuhle faleš v životě většinou vůbec nemají. A všechno se tam děje skutečně tak, že to jde zevnitř ven úplně přímým proudem, bez nějakého tvarování. Tak tím pádem vlastně s těma zvířatama často mývají strašně blízký vztah. A tak jsem byla šťastná, že jsem vlastně díky tomu se toho aspoň takhle trošku mohla dotknout. Já teda si zrovna taky nemyslím, že tak, jak tě znám, tak nejsi člověk, který by jaksi používal faleš nebo něco podobného. A myslím, že zrovna role té Terezy autistické ti mohla být blízké v tom, že ty taky, myslím, umíš říct, co cítíš. Je to prostě cítit, jako to nejde přes žádný jako bariéry. Ale zrovna, jak jsme mluvili o tom veřejném mínění, tam myslím, že to je něco, čemu je i herec vystaven logicky víc tím, že je na veřejnosti. Tak by ho někdy mohlo právě to veřejné mínění mu bránit být takový, jaký je. Stalo se ti to někdy předtím, že byť jsi otevřený člověk, že jsi jako dala cenzuru, to nemůžu, to nejde, co by řekli, a třeba tě tato role jako vrátila k tomu, a proč bych to vlastně neřekla, jako ta moje postava. Víš, jestli, když už jsme o tom mluvili, tak tady mě to vede jako k tomuhle tématu, jestli ho znáš ty, která jsi otevřená. Znám ho, nicméně většinou se to děje tak, že i když si třeba naplánuju, že něco by nebylo dobrý říkat, tak hned v zápětí slyším sama sebe, jak to říkám.
Takže možná by to nebylo špatný spíš jako opustit ten svět toho autismu směrem k nějakému reálnému životu. Ale ne, já jako znám to, protože člověk samozřejmě přemýšlí nad tím, jaký dopad budou mít věci, který říká, ale já se ve svém životě spíš právě snažím o to, abych co nejvíc nějakým způsobem byla sama sebou, ale někdy se mi stane, když se dostanu do nějaký nekomfortní situace nebo se cítím nejistě, že potom třeba říkám věci, které si ani nemyslím a pak si zpětně říkám, co jsem to blábolila pro Boha. A je to, jako vlastně vždycky je dobrý, aby člověk zůstal v nějakým kontaktu blízkým sám se sebou a pak si myslím, že se mu to neděje. Takže o to se snažím a je možný, že jako pro mě opravdu to setkání třeba s tím Aspergerem a s tímhle světem, protože jsem se koukala na přednášky lidí, kteří sami Aspergera mají a velice, velice vtipně o tom dokážou mluvit, tak to bylo opravdu inspirativní. Myslím, že by bylo škoda nepropojit v povídání, ať už to půjde kamkoliv, s herečkou Martou Isovou jméno Alice Nellis, protože padlo tuto jméno její kůň, Buko. Vy jste velmi propojené, už vlastně od Tajností, nebo jestli ještě dřív, nevím, ale vlastně Sedmero krkavců, vlastně skoro všechny věci, ať už tam byla scénáristkou nebo režisérkou, tak to už určitě bude přátelství, nebo to prostě bude velká vazba. A vy aktuálně zase děláte něco, kde i pod čím je Alice podepsaná, ne? Tuším, Mozaika, projekt, který je na televizi Vojo, ale ještě asi není venku. Nevím, ještě, jak moc. Ještě ne. Já to totiž vím od Maskéra, jo. Já mě dneska ráno líčil Maskér a říkal pozdravuj Martičku, já jí líčil do Mozaiky a já hups, co to je? Ale už o tom bylo něco, že snad jako rozvod rodičů po 45 letech, takové nějaké téma, takže úplně nic neprozrazuji. Tak jenom ty prozradí, jestli můžeš říct. Já taky nevím, co vlastně můžu prozradit, ale každopádně, co se Alice týče, tak nejdřív to bylo přátelství. Dlouho, nebo pár let jsme se spolu kamarádili. Já jsem Alici znala přes svýho bratra, který je filmový střihač a tuším, že stříhal Alici trailer k filmu Ene Bene, což byl její první film do kin. A my jsme se vlastně spolu kamarádili, povídali jsme si, vídali jsme se a potom Alice potřebovala záskok do divadelního představení, který režírovala o Izadoře Duncan a říkala, protože Lenka Vlasáková byla těhotná a moje specializace v určitém období života bylo zaskakování za těhotný kolegyně. Za Táňu Wilhelmovou jsem se dostala do Davidského, ne? Ano, já jsem se díky těhotenství dostala do Davidského divadla. Myslím, že my se dostáváme někam kvůli těhotenství, ne? někam se dostáváme, někomu zase uvolňujeme. Ano, my se někam dostáváme. Ale takže to bylo vlastně tak, že Lenka potřebovala odejít na mateřskou a Alice scháněla někoho, kdo by to zahrál za ní a říkala, hele, to vlastně by si mohla hrát ty. Shodou okolností v tom představení hrála i moje máma, takže jsme se vlastně takhle poprvé potkali v divadle. No a od toho se pak odvinula naše dlouholetá intenzivní spolupráce, za kterou já jsem strašně vděčná, protože mám Alici opravdu hluboce ráda, vážím si nesmírně toho, co dělá, obdivuju jí. Alice je neuvěřitelně výkonný člověk, já vůbec nerozumím tomu, kde se v ní bere síla na to zvládnout a dělat takhle všechny ty věci, které dělá. Ona má koně, háčkuje, má 3 děti, staví dům, prostě lakuje dveře a do toho píše scénáře. Kolovrat, že ona na tom kolovratu no, se už... Ano, všechno, co jsem neuměla v Sedmero krkavců já, to znamená upříst, utkat látku, tak to dělala Alice. A říkala mi, ne, to vůbec není složitý, to je strašně jednoduchý, hele, podívej se, uděláš tohle. A já jsem vůbec nebyla schopná ani jako vidět ty věci, které dělala. A mimochodem, ten vsuvka, jak jsme byli o tom, co se všecko naučila, i kolovrat se teda naučila do Sedmero krkavců. Alice se ho bezvadně naučila. No a ty Alice teda to uměla skvěle. Já jsem tam tak vlála někde za ní a myslím si, že můj bratr, který ty filmy všechny stříhá, měl potom ve střižně velkou práci to složit dohromady s mýma prstama. Ale co se týče Mozaiky, tak to je vlastně seriál, který napsala Alice Nellis. Režírovali ho dvě vynikající režisérky Jasmína Blaževič a Lenka Vimrová na půl, protože ten seriál má 16 dílů. A je to takový rodinný příběh,
tragikomický o jedné velké rodině. Manželé Táňa Medvecká a Karel Heřmánek mají 4 děti a je jim oběma kolem 70 a rozhodnou se, že se rozvedou. No. A vlastně je to všechno, se to tak jako točí kolem tohodle faktu a kolem té rodiny. Já hraju snachu jejich, čili na plaveninu do rodiny Bělu, a měla jsem tu roli teda moc ráda, taky to zase byl to výlet někam úplně jinam, ale bylo to krásný, no. Marti, nabízela by se spousta otázek, tak mozaikou se necháme překvapit. Za chvilinku se budeme muset rozloučit, nechtěla bych, ale musíme. Je možné tě teď vidět na divadle v něčem, co teď aktuálně bys pozvala třeba? Ano, já, naživo. Jak jsem říkala, tak díky těhotenství už 20 let hraju v Davidském divadle. Nechali si mě tam i potom. A tam vlastně jsem ve 3 představeních a potom ještě máme, to už hrajeme, já mám vlastně samý takový starý kusy na repertoáru, ale to jsme udělali s Aničkou Polívkovou. Je to naše autorské představení Krasavice interkontinentální, které hrajeme v divadle La Fabrika v Holešovicích. A to je o přátelství mezi dvěma ženami na celý život. Takže pozvání úplně krásné do tečky našeho dnešního blízkého setkání, které pro mě bylo moc krásné, doufám, že i pro vás. I děkuji herečce Martě Isové. Děkuji moc. Hezký den. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.